Ne pičar, co v klidu, vole? Bolí to nebo ne? Ne, dobrý, v klidu. Jo, tak si. Jo, nahraj to, nahraj to. Dá, nahraj to. Ne pičar. Pojď, vedem to, vole. Nemohl jsi to nahrávat dřív? Na zvátří dek! Ne, pičar, pičar. Hop! Počkej, počkej. Vole, buď rád, kdyby to bylo z kovu, tak máš nohu, piču. Pej, na to páteřák, pičo. Samo? Tady jsi doma jak se říká točil, taková jednou škubu a nesl to brát i ten předek. Bys to, to máš možná bylo do přepínání, víš?